Takže, vážení přátelé, dámy a pánové, vítám vás na mé první tiskové konferenci po inauguraci na prezidenta České republiky. Doufám, že jste si tuto taškařici užili stejně dobře jako já. A já skutečně nerozumím některým výtkám vůči českým celebritám, které si užívali své přítomnosti v hradním okně. A dovolte mi, abych uvedl situaci na pravou míru. Jednalo se totiž o cvičení, respektive chcete-li generálku. Hodlám totiž na Pražském radě a to je novinka, zřídit druhý pražský orloj. Jen místo smrtky bude z okénka kinout Eva Holubová, místo kohouta Martin Dejdar no a místo filozofa Zdeněk Svěrák. Já myslím, že je to zajímavý nápad a takto se budou v oknech střídat každý čtvrtek a všem třem se tento nápad velmi líbí, což jste ostatně tedy mohli vidět i na této takzvané generáce. Stejně jako se náhrad s důstojníkem a vrací důstojnost, tak chci i důstojného mluvčího či důstojnou mluvčí. Já jsem si pouštěl ze záznamu Martinu Řehákovou po mém zvolení prezidentem a popravdě ty emoce opravdu byly zahranou. Na funkci tiskového mluvčího se hlásí celá řada známých osobností a VIP. Namátkou, a je to v podstatě překvapení, je Eva Holubová, Martin Dejdar, či dokonce, a to je velké překvapení, Zdeněk Svěrák. Obzvláště Martin Dejdar by se mi v této funkci opravdu líbil, neboť stál pevně za mou volbou, a to stejně tak pevně jako za volbou Miloše Zemana před deseti lety. A navíc, přátelé, by i bavil naši budoucnost, naše děti, když k ním bude hovořit hlasem Barta Simsna. Pane prezidente, překvapilo vás něco poté, co jste převzal Pražský hrad? No tak pravdou je, že bylo tam pár překvapení. Dobrá, já vám to tedy povím. Přátelé, já jsem prošel celý Pražský hrad a nestačil jsem se opravdu divit, co jsem objevil. To, že jsem nalezl 100 000 prázdných lahví od Becherovky, tak to mne příliš nezaskočilo ani nepřekvapilo. to, že jsem spod skříní vymetl deset kil popela a nedopalku od cigaret, jsem také poměrně očekával a zkousl. Konec konců i před Zemanem byli na hradě doma například Weigl nebo Špaček. Ale když jsem v místnosti tiskového mluvčího přátele objevil, a teď Dávejte pozor, nedojedenou misku s přími granulemi a obojek s nápisem můj ovčáček. To opravdu bylo zahranou. V rohu byl velmi zanedbaný belíšek. Okamžitě jsem samozřejmě zavolal policii, která již začala případ vyšetřovat jako týrání tiskového mluvčího. Pane prezidente, je něco, nějaká tradice minulých prezidentů, ve které byste třeba chtěl pokračovat nebo ji obnovit? Tak to jste uhodil hřebíček na hlavičku. Ano, skutečně je taková tradice, kterou bych velice rád obnovil. Rozhodl jsem se po vzoru Václava Havla si pořídit také nějaký dopravní prostředek, kterým bych se mohl zkrátka rychleji pohybovat po chodbách Pražského hradu. Zatímco Václav Havel měl koloběžku, tak já budu po dlouhých chodbách hradu jezdit na mém oblíbeném Harley. Už se na to poměrně těším. První spanilou jízdu s mými kamarády z Hells Angels plánujeme hned zítra po půlnoci. a Mimochodem, a to je důležité, jsem od nich dostal krásnou koženou bundu s nápisem Prezident z pekla což považuji mimochodem za velice vtipnou, vtipnou nadsázku, kterou jistě ocení například humoristé Zdeněk Svěrák nebo Martin Dejdar. Mimochodem ten už se přihlásil, že pojede s námi. Nebo třeba také komička Eva Holubová, to je překvapení, která nám závod odmává taktéž oděna v kůži. Je vidět, že si nástup do funkce užíváte. Co vás naopak zklamalo? No tak je tady jedna věc, kterou bych možná chtěl zmínit, a to mne opravdu zklamalo. Už na té inauguraci mě zklamala jedna věc. Můj poradní tým mi jasně sliboval, že z mého projevu bude něžné pohlaví zcela nadšeno. A dámy budou vysloveně tát a za každou větou, že přijde opravdu směrem od žen bouřlivý potlesk. No tak pak tedy nechápu, proč Václav Klaus vůbec netleskal. Přátelé, proto bych vás, milí novináři, poprosil, abyste... Ano, děkuji vám. Pochopili jste to. Děkuji. Prosím všechny, abyste tleskali jako tady Eva. Ano, Eva, líb... ano. Zdeněk. Martin Dejdar, výborně, děkuju, děkuju moc krát. Dámy a ano, Martin, ještě jednou. Evo, děkuju. Přátelé, díky za potlesk, pochopili jste to správně. Já jsem chtěl udělat trošku atmosféru jako, jako na Oscarech. Ano, byli Oskaři, krásný film na západní frontě, klid mimochodem točil se v České republice. Vlastně byli nominovaní i Češi. Musím říct, na západní frontě, klid Martine, u toho si brečel. To bylo moc milé. Mimochodem, organizátoři Oscarů, jak víme, odmítli projev prezidenta Zelenského. Já vysvětlím, proč, přátelé. Protože o projev požádali mne. Oni zkrátka hledali někoho, kdo nikoho neurazí, nic moc neřekne a zároveň bude u toho vypadat asi jako Tom Cruise za 30 let. A kdo vypadá jako Tom Cruise za 30 let? Já nebo Zelenský? Takže to je jasná odpověď. Dámy a pánové, děkuji. Děkuji Martine, Zdeňku, Evo. Díky.